chlap, Ferrante? Já v ní nic nemám. Takový jsi chlap, si myslíš, že máš prachy, že co ty mrtko? Já nemám. Co ona je pro tebe, zbrně? Co je pro tebe? Co je pro tebe, se tě ptám, ty mrtko? Chceš vidět, jak tě tady vysvědču, ty mrtko jedna? Že půjdeš náhat teď zmrně? A nebudeš mi vůbec nic, myslíš, že mě zajímají policajti? Takový mrtky tě nám oblase jsem střílel po postel, ty zmrně. Rozumíš mi? Co si myslíš, mrtko? Co si myslíš? Proč se budeš vysmíhat divot něho? Já chlapa? Co je? Ženská tě musí bránit? Ženská? Ženská tě musí bránit? Ty nevíš, o čem se bavím, ty zmrdě? Ty nevíš? Nevíš? Mám ti to připomenout, ty kundo? Mám? Nic se nemám. Jdi od něho? Ne. Já ti nic nemám, rozumíš? No, ty si nic nemáš? Ne? Ne. Chceš jednu teď nebo až potom? Ale přes ní. Chceš jednu teď, kdo tě prokopnu? Chceš vidět, jaký já jsem? Co umím? Chceš vidět blbečka? Co je, paní, neplejte se k tomu. Chceš vidět, co dokážu? Co tam, neplejte se tam. Ježiš! Až tě prokopnu skrz, tak uvidíš. Já nic nemám. To jsi chtěla? Takový jsi. Už nemluv. Zabili ho dne, 5 hodin odpoledne. Dáme policii teď. Já se postavím na tím. Dáte. Protože prostě mi pomáhá. Nemám nic.